Je krásné bydlet v novém domě a ještě krásnější je bydlet v domě se zimní zahradou. A co je úplně nejlepší, je terasa, u které vám zurčí vodopád. Pojďte se podívat. Já vím, začala jsem trošku netradičně, ale chtěla jsem vám ukázat, čím mě tenhle dům upoutal. Tak teď honem na prohlídku. Tento z ulice poměrně nenápadný dům vás překvapí svou vzdušností a spoustou světla a také perfektním propojením jednotlivých obytných zón. Odpočinková část je trošku stranou a je zde i podlahové topení. Kuchyň je plně vybavena spotřebiče AEG. A z okna se díváte rovnou do zahrady. Je také vybavena velmi praktickou spíží. A z jídelny můžete jít rovnou na zahradu. Stačí pouze otevřít velké okno. Technická část je hnedka v zádveří. Najdete zde šatnu, místo na pračku, na sušičku, toaletu i vchod do garáže. A můžeme jít nahoru. Nahoře jsou tři místnosti, vlastně čtyři. Toto je ta největší, která se dá rozdělit na dvě samostatné. Možná vás překvapí i poměrně velká koupelna s oknem. A na terasu můžete jít z obou pokojů. Toto je ložnice, která má vlastní šatnu a nábytek je vestavěný a skrývá spoustu úložného prostoru. Tak jako například tady. A tak to vypadá dům v létě. Je to krása, ne? A tak to vypadá nyní. Tak toho můžete koupit. Tak co? Je tady opravdu krásně, že? Tak přijďte na prohlídku. Léto už můžete tady strávit sami.